A ještě další politici v Událostech komentářích. Za vládní ČSSD poslankyně Kateřina Valachová. Zdravím vás, dobrý večer. Hezký večer vám i divákům z Brna. A za opoziční SPD její předseda a místopředseda sněmovny Tomio Okamura. I vás vítám, dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. S návrhy se, dámo a pane, dovolte mi ten lidový výraz, roztrhl pytel. Snižování daní, zrušení superhrubé mzdy, snížení odvodů, daňové slevy, rouškovné. Paní Valachová, samé výdaje, žádné příjmy. Nechci to v úvodu nějak sploštit na takzvané kupecké počty, ale přesto, pokud by to dneska, nebo kdykoliv později, to je celkem jedno, prošlo všechno, tak by se stát přece dostal do relativně velkých potíží, nebo ne? Vláda se teď v prvé řadě soustředí na to, aby byla zajištěna spotřeba, to znamená, aby se lidé nebáli utrácet, aby dál jela ekonomika, a soustředíme se zkrátka na to, aby lidem s nižšími a středními příjmy, střední třída je motor ekonomiky, na tom se všichni zhodnou, zůstalo co nejvíce peněz v kapsách a zkrátka, abychom tu výzvu, která je samozřejmě obrovská z hlediska pandemie celosvětové, zvládli a abychom právě do budoucna si zajistili ten návrat do normálu i v ekonomice. Dobře, nicméně pokud by prošly všechny ty návrhy, tak by to té ekonomice ve výsledku asi také úplně ne vše prospělo. Tady já asi doplním a vím, na co narážíte. Samozřejmě ta debata o daňovém mixu v rámci koalice také není ještě skončená. My chceme na jednu stranu a dlouhodobě to podporujeme jako sociální demokraté zrušení superhrubé mzdy, kterou zavedla pravice. Je to nesmysl, to ano, to dáváme palec nahoru. Nicméně na druhou stranu ten návrh, abychom šli až na 15%, je něco, co znamená obrovský výpadek daňových příjmů. A tam ta debata ani v koalici není hotová, protože zkrátka chceme ještě prosadit právě ty dodatečné daňové příjmy, například vyšší progresy u právnických osob, anebo to, aby více zisků nadnárodních firm zůstalo tady u nás v České republice. A to ještě není hotovo, konec konců do věce také zasáhl Miloš Zeman jako prezident republiky. Pane Okamuro, rouškovné, zrušení superhrubé mzdy a další návrhy, ekonomové nad nimi příliš vždy nejásají. Kritika zazněla třeba od členů Národní rozpočtové rady, od guvernéra centrální banky, mají obavy o budoucnost země. Kde v tomto sporu, který, jak známo, jak vidno, asi trošku rozděluje nejenom opozici a vládu, ale i vládní koalici jako takovou, stojíte vy? Tak hnutí SPD prosazuje dlouhodobě zrušení superhrubé mzdy a i odborníci to doporučují. Například členka Národní ekonomické rady vlády Ilona Švihlíková označuje superhrubou mzdu jako paskvil a neuvěřitelnou konstrukci. S tím pochopně souhlasím. My si myslíme, že by mělo být to zdanění těch 15%, protože je potřeba nechat více peněz lidem v peněženkách. Ten výpadek cca 70 miliard korun, tak ten lze konkrétně nahradit okamžitě. Stačí zrušit ty armádní nákupy, bojová vozidla za 52 miliard a ty staré americké vrtulníky za 17 miliard a máme 70 miliard i hned na stole. Já se omlouvám, a ty nepotřebujeme tedy podle vás? No tak třeba Poláci a Maďaři na ty vrtulníky šli tak, že zrekonstruovali ty starší ruské vrtulníky. Takže Poláci, Maďaři to udělali takhle. Finové taky zrekonstruovali starší bojová vozidla. Tady ta vláda utrácí teď v době krize, místo aby ty peníze dala českým firmám, aby české firmy mohly zaměstnat české občany, tak podporuje ekonomiky ve Spojených státech a v Německu a ve Francii. No tak to je podivuhodné, ale tady musím zareagovat na paní poslankyni Valachovu. Vy přeci nechcete více zdanit nadnárodní korporace, které vyvádí dividendy, protože hnutí SPD ten návrh zákona podalo a vláda k němu nezaujala kladné stanovisko. My jsme ho podali. Nadnárodní korporace vyvádí 300 miliard ročně a zatímco české firmy musí dividendy v České republice danit, tak nadnárodní korporace je mohou danit v daňově výhodnějších místech v rámci Evropské unie. Ale víte, pane Okamuro, promiňte, že i na tohle nebyla velká shoda v koalici. Dobře, paní Valachová, no, já nejsem v koalici. Paní Valachová, prosím, zareaguje na obě dvě ty vaše výtky, tedy jednak na tu armádu a jednak na to zdaňování korporací. Prosím, paní Valachová. Určitě tak. Směrem k armádě chci říct, že vláda počítá s nějakým postupným rozvolněním investic do armády, kde na jednu stranu, a to věřím, že máme i podporu ostatních opozičních stran ve sněmovně, nejenom koalice, chceme samozřejmě bezpečnost v rámci koronaviru a ekonomickým problémům. Nesmíme zapomenout, že se také potýkáme jako svět s teroristickými hrozbami. Tyto hrozby nějak neumdlely. Možná jim nevěnujeme pozornost, ale jsou pořád existující. Takže co se týká podpory českých firm z hlediska nákupu,
postupů, rozvolnění do kroku těch investic směrem k armádě. To my samozřejmě jako sociální demokraté podporujeme, to je správná cesta. Na druhé straně nemůžeme bezpečnost lidí, například i v rámci teroristických hrozeb podceňovat a musíme být připraveni. Takže to je jedna odpověď. Ano, a ta druhá odpověď, prosím. Já se usmívám, ano, nejsme z SPD v koalici, takže co se týká toho, abychom si došlápli na nadnárodní firmy, tak je to otázka právě toho, jak bude do budoucna vypadat daňový mix a nám se vůbec nelíbí jako sociálním demokratům a myslím, že nás jde hodně slyšet, že chceme, abychom opravdu opustili to, že 85% toho daňového mixu je na danění spotřeby, danění práce. Nadnárodní firmy ty máme v hledáčku. Konec konců jsme prosadili po letech jako první politická strana zdanění digitálních firem, digitální daň. Takže to je první krok a já věřím, že ty hlasy SPD, pokud je pan předseda Okamura nabízí, nám přijdou v těch následujících měsících vhod pro došlápnutí si nadnárodní firmy. Došlápnutí si, to je zajímavý termín. Dobře. No, vraťme se tedy, ale prosím ještě k těm ekonomickým tématům, která se týkají koronavirové pandemie. Rouškovné. Kdo byl vlastně paní Valachová vůbec u zrodu tohoto nápadu? Protože to je takové slovo, které je momentálně velmi populární, tak se k němu pojďme trošku dostat. Naše ministerstvo práce a sociálních věcí chtělo prosadit vyšší valorizaci důchodů pro naše seniory a seniorky. To se nám nepodařilo prosadit a jsme rádi za ten vládní kompromis jednorázové částky ještě z letošního rozpočtu. Myslíme si, že vzhledem k tomu, že většina našich důchodců a důchodkyň, ačkoliv celý život pracovali, nedosahují stále přes kroky vlády v posledních letech ani průměrný důchod 14 000 korun, tak asi všichni diváci potvrdí, že na tom nikdo nezbohatne. A zkrátka těch 5000 korun podpoří nejenom jejich životní úroveň našich seniorů a seniorek, ale také podpoří spotřebu v rámci ekonomické krize, podpoří to, aby lidé utráceli, aby bylo víc peněz v ekonomice, takže nikomu nevadilo během prázdnin, nám mě to nevadilo také, byla jsem ráda, když jsme odpustili odvody na 3 měsíce, mimochodem to stálo stejnou částku jako toto směrem k našim malým živnostníkům a podnikatelům. Dobře. Takže já věřím, že ani toto nebude vadit a nebudeme rozdělovat společnost. Ale mě, jak ČSSD, paní Valachová, tak SPD, pane Okamuro, navrhuje zvyšování důchodů obecně, nikoliv jednorázovým příspěvkem. SPD chce navázat, pokud to říkám špatně, tak mě opravte, důchody na minimální mzdu. ČSSD chtěla až 400 korun navíc nad valorizaci, ta se odhaduje na 840 korun. Neměli jste spíš, pane Okamuro, spojit síly a usilovat o zvýšení měsíčních penzí, spíš než podporovat to jednorázové hlasování o rouškovném? Není to tak, že prostě teď v čase předvolebním se všichni trošku bojí hlasovat proti čemukoliv, anebo ne pro cokoliv, co by mohlo lidem přinést víc peněz? Já bych na paní kolegyni Valachovou reagoval slovy ne slova, ale činy. A budu konkrétní. Z pera ČSSD ani vlády tady není jediný systémový návrh na zvýšení důchodů. Naopak vláda opět dala zamítavé stanovisko na konkrétní návrh zákona SPD, my jsme to sepsali a podali, aby se zavedl takzvaný minimální důstojný důchod a svázal se s hranicí chudoby, která je právě dneska necelých 15 000 korun. To znamená, pro každého invalidního starobního důchodce, který má odpracovat na léta, v případě invalidních důchodců, ti, kteří prokazatelně nemohli pracovat, takže by se to netýkalo žádných nepřizpůsobivých, v případě starobních důchodů, kteří nepracovali, by byl důchod necelých 15 000 a od té částky zásluhy, protože vláda si neuvědomuje, že za ty důchody do 15 000 nedá vůbec žít. A vy jste k tomu, paní poslankyně, spolu s Hnutím ANO dali negativní stanovisko a sami jste navrhli žádný návrh. Ještě musím navázat na to, trošku jste mi utekl z toho rouškovného. Tak, my to v každém případě podporujeme, protože byť malé, byť nesystémové, tak jakékoliv zvýšení invalidních starobních důchodů podpoříme, ale my navrhujeme systémový návrh. Ale musíme reagovat ještě na tu druhou věc. To byla opět polopravda, protože vy jste říkali, že jste do konce srpna jste se tady holedbala, že jste odpustili placení sociálního pojištění zaměstnavatelům za zaměstnance a tak dále. Ale zajímavé je, že jste už zamítli hlasování ve sněmovně návrh zákona z pera SPD, aby právě bylo protaženo do konce roku aby bylo odpuštěno zaměstnavatelům placení pojistného sociálního zaměstnance a také živnostníkům, aby nemuseli platit zálohy, protože tím bychom nechali v těch firmách více peněz a tím bychom pomohli těm firmám, aby nepropouštěli zaměstnance, aby fungovali. Nechme na to, prosím, paní Valachovou reagovat. A také jste nepodpořili náš návrh, aby se DPH platilo jenom ze skutečně zaplacených faktur, aby jsme pomohli těm firmám. Paní Valachová, prosím, reagujte. No, mně se zdá, že pan předseda Okamura trošku žárlí na hnutí ANO, našeho vládního partnera. Je logické, že hledáme tu zhodu především s ním, protože jsme s ním v koalici. Ale co se týká tedy toho, prosím, co se v těch následujících týdnech,
ale co se týká těch následujících týdnů, tak my máme jiný plán. My nechceme pokračovat v tom, že se budou tedy odkládat nebo neplatit dál odvody, ale chceme v řádech dnů, takže se určitě i opoziční řady již brzy dočkají, předložit Kurzarbeit, takzvanou krácenou práci, kde právě i, řekněme, bude vlídnější přístup k pojištění. Nechte se překvapit a já věřím, že to překvapí nejenom zaměstnance, kteří si takto budou moc udržet práci a budou moc zlepšovat svou kvalifikaci, ale také naše zaměstnavatele. Chtěla bych podotknout, že máme podporu odboru i zaměstnavatelů. Pan Okamura se usmívá, takže ho to jistě překvapí příjemně. Poslední věc, poslední téma, dámo a pane, zvýšení daně z příjmu. Pane Okamuro, je to ve hře? Vy osobně byste, nebo vaše strana byste byli, či vaše hnutí byste byli pro nějakou korekci daně z příjmu nebo nikoliv? V žádném případě my máme přímo v politickém programu, s kterým jsme šli do voleb, že nebudeme zvyšovat daně. A není potřeba zvyšovat daně, protože SPD představilo ten úsporný balíček ve výši cca 200 miliard korun. Není to jenom, abychom minimálně podložili ty armádní zakázky, to už je téměř polovina té částky. Dále říkáme, zrušme tu spackanou inkluzi ve školství, to je úspora 6 miliard ročně. Zůstaňme u těch daní, prosím. Ano, to jsou daně, to je úspora 6 miliard ročně. Dále jsme říkali, že bychom chtěli ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Děkuju i ostatním stranám, že nám to propustili už do druhého čtení, tento zásadní zákon SPD, takže by to od nového roku. Zůstaňme u těch daní. Ale já říkám, já vyjmenovávám ty daňové úspory, ty úspory v tom rozpočtu. Rozpočtové, nikoli daňové. Rozpočtové úspory a potom bychom nemuseli zvyšovat daně. Dobře. Takže já říkám, Není potřeba zvyšovat daně. Další prostor je nejenom například ukončení vyplácení politických neziskovek. Vláda připravila nový projekt, že dá 95 milionů na řízení 4 nových migračních center ve 4 krajích České republiky. No co to je za nesmysly? Dejme to slušným pracujícím lidem. Jestli dovolíte, to byste ani nebylo vy, pane Okamuro, kdybyste tam toto téma nějakým způsobem nepřipomněl. Ale je to aktualita. V pořádku, já vám to nekritizuji. Teď je to aktuální výzva ministerstva vnitra. Snad jste se neurazil, to bylo, bylo to přátelské. Co třeba progresivní zdanění ještě prosím? Od těch 140 tisíc mzdy. Tak, my si myslíme, že ideální by bylo, aby všichni měli těch tu 15% daň, ale kdyby nebylo zbytí, tak jsme ochotni jednat o tom, aby u skutečně velmi vysokých příjmů určitá míra progrese byla, ale je to krajní řešení. Zvýšení daně z příjmu, případné progresivní zdanění, jak libozvučně tohle zní sociální demokracie v současné době? Tak a hlavně si myslíme, že ta otázka takzvaných 15% daně je tak trošku lichá, protože už dnes máme dvě daňové sazby 15% a potom tedy díky solidární přirážce právě na těch 140 tisíc 22% sazbu. A samozřejmě, co se týká těch nejvyšších příjmů, jak říkám, nikoli střední třídy, to je otázka motoru ekonomiky a chceme, aby lidem opravdu zůstalo co nejvíc v peněženkách, stejně jako chceme podpořit nízkopříjmové pracující, aby opravdu jejich peníze v peněženkách zůstaly, mohli si za to co nejvíce pořídit a koupit. Ale co se týká vysokopříjmových, tak určitě tam bychom si tu progresi představovali vyšší. Co se týká toho daňového návrhu vlády, tak ten počítá právě s dvěma sazbami, takže to není zvyšování daní, ale spíše řekněme zachování stávajícího stavu s tím, že to je spravedlivější k té střední třídě a částečně výhodné i pro nízkopříjmové. Tam bychom ještě chtěli na hnutí ANO více vydiskutovat. A co se týká progrese, tak opravdu více máme spadeno na právnické osoby a jak jsem zmínila nadnárodní firmy a chceme pokračovat v tom, co jsme už teď prosadili, tedy digitální daň, tak i pokračovat v rámci dalších sektorových daní. Máme samozřejmě náměty ze zahraničí, například z Rakouska, kde je reinvestice zisku například do bytového fondu u některých sektorových odvětví ekonomiky. Zkrátka těch námětů je víc, ale jde o daňový mix a já věřím, že budeme mít na tom shodu. Děkuji vám, paní Valachová, díky a nashledanou. Nashledanou. Děkuji vám, pane Okamuro, že jste přišel. Nashledanou. Nashledanou a dobrou noc.